Partnery pořadu jsou Pražská energetika a skupina ČES. Audi zveřejnilo informace o připravovaném nejvýkonnějším sériovém autě v historii 4 kruhů. Bude to elektromobil e-tron RS GT s výkonem 646 koní a zrychlením z 0 na 100 za 3,5 sekundy. Nejrychlejší elektromobil to ovšem nebude, na trhu je několik aut s vyšším výkonem a rychlejší akcelerací. Z Německa se přesuneme do Kalifornie. S Teslou by chtěl spolupracovat každý, dalo by se říci. Po koncernu Fiat Chrysler se totiž přidává i Honda a důvod je stejný. Spojení prodejů v Evropě, aby nemusela platit pokutu za překročení flotilového emisního limitu. Samotná Tesla pak slaví úspěch i s nákladním elektromobilem Semi, na který dostala další velkou objednávku, konkrétně na 150 kusů od společnosti Pride Group Enterprise. Majitele elektromobilů a plug-in hybridů v Česku pak jistě budou zajímat podmínky odpuštění nutnosti pořízení elektronické dálniční známky na rok 2021. Ti se značkou EL mají odpuštění automaticky, ale ostatní musí podat žádost. 50% slevu pak dostanou majitele vozů na CNG. Zakončíme tradičně u nových nabíjecích stanic. 3 otevřel E.ON v Českém Krumlově a jednu ultrarychlou připravuje Unity v Lovosicích. Aktuální stav sítě pak uvidíte na naší mapě nabíjecích stanic. Článek s odkazy na jednotlivá témata naleznete na fdrive.cz a odkaz na něj je i pod videem.